Vy se třeba saunujete, Veroniko? Ne, já to nenávidím. Fakt? A zkoušela jste to? Ano. Nebo je to jako prý prospěšný, strašně zdravý. Já jsem byl i na tom rituálu. A to tak mě jako to je taky... strašné. No a já jsem si sedl do první řady. No co tohle? Ale vy jste tam sešlehaný tím ručníkem. Víte, jak je to nepříjemný dostat po ksichtě ručníkem? Jste si sedl moc blízko. Já jsem nevěděl, že nemám si sednout do té první řady. Oni ty... vám to neřekli. To tam... Tak to jste musel dostat pěkně přes držku. No taky, že jo, teď to ještě hrála ta romantická hudba a teď... A já děkuju, asi tak je to názor, že jo? Tak a oni někdy bývají s příběhmi, že tam jako rozpráva do toho ještě příběh. To už jsem taky zažil, ano. Já myslím, že tam chodí z jiných důvodů do sauny. Kdeže? To jako jo, ale oni tam jsou i jako divadelní ceremoniály, no. Jo, jo. Třeba Sauna Air se to jmenovalo. Sauna S? Sauna Air, jakože tam přišel jako pan Air, jako letadlo. No, Air, jako Air. Air, okay. A přišel tam ten sauner jako steward. A teď tam... Čaj nebo kafe? Jako fakt? Jako fakt. A dělal takový to, ty unikový východy? Ne, on tam dokonce připravoval fresh pro ty lidi, co tam jako seděli. A teď se jako... Pak jsem zažili Oktoberfest v sauně a tam chodila paní s preclíkama s takovýma těma norimberskýma klobáskama. A měla dirndl? A teď si ale představte, že jste spocená od hlavy až k patě. Měla i ten kroj. Dirndl. Teď vy tam spocená, není na vás hezký pohled, jo? A teď vám ještě tam nosí ty klobásky a jenom říkáte, děkuju. Hele, ale vás je škoda na tu veterinu, vy byste měl hrát. Vy jste fakt šikovnej. Vy studujete veterinu. Jemu to řek Kor, mě to řek Dušek a já to říkám Takže vám. já pak vlastně v nějakých pokročilém věku... Řekl si to, doděláte jamu. To ne, já jsem... Počukujete na mě. Ne, já jsem ukazoval tam, na vás jo. Ne. Ale jakože... V pokročilém věku... Já bych šla studovat veterinu hned, ale vy můžete jít studovat... Ale že bych pak šel třeba do talk show a řekl, a někdo se mě třeba zeptal, vás prý ovlivnila Veronika Žilková? No. A já bych řekl, ano. Ano, řekla mi, přestaň zašívat ty zvířata, studovat herec, vy jste roztomilý, když hrajete. Fakt? To mi ještě nikdo neřekl. No. Ale já tu veterinu studuju od roku 2020. Ona ví. 2000? Kdo jiný? 2000. 23 let na veterině. Ne, od roku 2014. Tak proto je tady slečna ze studijního, ona vás tam furt drží. To je strašně, to se nedá ani vydržet, jakoby ne, nedá právně. Se to vydržet, ne, je to peklo. Je to peklo. A navíc jste jasný... furt v prvním ročníku? Ne. Teď už zase. Kolikátem je? V druhém. Jakože končím. V druhém. Navazující host. Okay. Ale všim... Ježiš, tak to do ducha ručasu. A jak je ukecaná, že hned, jakože prostě jako... No, takže... Přijďte, je to báječný. No já mám dceru, kterou jsem doufala, že půjde na veterinu, protože je na střední škole, kde mají veterinu. A včera, když se nám zranil pes, že vlčák mu ukousl labku, tak ona omdlela. A já jsem říkala, když se probrala, jak se říká, už tě nebudu nutit. Já to krvavý maso. To bylo za ten pátek ještě jednou. Nemusíte to dělat znova. A to ještě Veronika říká, vy máte takové hezké křesílka tady. Chodíte třeba rádi do zoo, když jsme teda u těch zvířat? Já jo. Kterou máte nejradši? Pražskou. Proč? Lebo to mám kusok od domu. No takhle. Vy bydlíte v Troji? Bubeneč. Bubeneč. Takhle ne, že bych vás šel navštívit, to mě je zapasný. Já to nevím. Bych pak jako tak, hledal zvonky. Já vím, jako, že jo. To tak jako vypadá. A co v té Praze jako máte tak nejradši? Korily nebo... Já tam tak rád jako chodím, tak prostě ona je taká velká, ta zoo, takže tam se tak člověk ztratí. A je to také příjemné. Fakt, jako je to na celý den minimálně, no, ta návštěva. Ano. Jinak vlastně Veronika hraje teď v zoo v Safari Parku. Já tam uklízím, no. Já jsem tam právě... to se točí ve Dvoře Královým, který já teda strašně miluju, tu zoologickou ve Dvoře Královým. Se tam každý prázdniny jezdili a
Teď tam právě v několika záběrech stojím na štaflích a mají vstupní dveře. Hmm. Takže... A ty se ale musí lesknout. Ty se lesknou, i lampičky už jsem. Já... Protože já, jak jsem zvyklá z domova uklízet, tak mě hrozně vadí, když mi ty rekvizitáři přinesou prachovku. Takovou tu, jak, tak ten vějíř, jo, tak tohleto. Prosím vás. Přinesou. Veroniko, prosím, pardon. Já jsem zapomněl. A, teď to budete mít všude. A řeknou mi, doteďka to všechno běželo. Jsem zoologický. S touhle tyčkou, já říkám, no to je z nějakého porna, tak jako tyčka s péřím, to je tak sem. Kabaretna. No, takhle, že jako uklízím minisukni, tak, ale ne v zoo. V jakém pornu mají prachovky? Já jsem žádný nikdy neviděla. Jako přemýšlím, jako ty... Ne, ale přijde mi to takový, to na té tyčce. Takhle máš, říkáš, to neviděla. Kdo říká, že to neviděl, tak kouká furt. Tak je ta farebna? Co? Tak je ta farebna? No taková na té tyčce, ty peříčka. No. Počíte, to... vy už jste ošlehaná tím, že víte, jaký ty patří na ty nerezové věci. Já jsem právě ošlehaná uklízečka, takže jim říkám, přineste mi jar, vodu a hadr. Jakože tou prachovkou to prostě nevyčistí. No, ne, no nemůžete vstupní dveře do zoo mít prachovkou, ale oni, jak jsou rekvizitáři, tak jako oni nevědí, čím se uklízí. A já se říká, pak se na to budou dívat lidi a budou říkat, Žilko, ale opravdu... prachovkou s peřím, prostě tady leští dveře do zoo. Takže to jsou starý, obrovský, secesní dveře, jo? A to leštíte, počkejte, tu... Na tu, do ředitelny. To, jako do... ředitelství. No, ale jste... je to ta budova, to je budova, ano, jsou venkovní vstupní dveře. No, tak vstup do zoo jsou, to je brána, vrata, v podstatě. Brána kovová. A takhle je vstup teda na, ředit, na hlavní budovu. Na hlavní budovu. A vy rád chodíte do zoo, když jsme teda u toho? Asi miluju zoo, no. Asi, jo, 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 jo. No, teď si tak přemýšlím, protože tu otázku jsem nikdy nedostal. Tak já jsem původem z Liberce a tam máme nádhernou zoologickou. Teď to, vám tam ale zakázali ty bílí tygry. Teď nám je trošku to. Nemusíme to rozebírat, že ne? Ne, no, to jenom jako říkám pro... Nevím, co budu dělat hokejisti. Právě chci říct, že to je hokej, ne? No, nevím, tak se přeměnuju asi na bílý medvědy, nebo nevím. Ty tam ale taky nemají. No, už je nemají. Ale už dávno. Už jakoby od Karla IV. Od Karla IV. Asi, nebo nevím. Tak on je to nejstarší zoo v republice, ale myslím ano, si, že Karla... Ano, správně. Ano. Jedna z nejstarších v Evropě. A, v Čechách, a já jsem tam točila myšikní školou povinní. A jo, pravda, ano. Zoo, a to je oslý můstek, to jsme vůbec neměli připravený. Že to já jsem prostě Veroniku zbožňoval. Ale v Liberecký když byl tenhle ten seriál, hele, s tím vladykou. To bylo super, ale to fakt... To se točilo v Liberci. No právě, v tom mém Liberci, to jsem se jako já narodil. Oba dva. No. Ne, vy jste z Chebu. A proč to zase vytaháváte? Mně to přijde úžasný. Za to stydíte. Já jsem tak strašně ráda, že tady jsem na jevišti s veterinářem. Já jsem s nějakýma moderátorama. A já jsem na něho tak pyšná, že studuje veterinu a on mi za to vynadá. Pak jsem pyšná, že je z Chebu. Cheb je nádherný město. Nepočkejte. Přesně. Hustý. Vy jste z Chebu. Já jsem z Chebu. No tam máte ale... ty podzemní sopky, ty... To jsem rád, že mi to říkáte, ale... Ten park Sears, nebo... Jak se jmenuje ten park Sears? Ne. Jak tam Goethe chodil a tam takhle bublají ty podzemní... V Chebu? Jo, vy myslíte sos. Sos! Jo, vy tomu říkáte sis? Počkejte, vy jste tam bloudila, že jo? Veronika v autě, prosím vás, potřebuji na sis? To vás odkázali do Německa. A proto to dotyč nenašla. Jste vtipnej, ale to je krásný místo. Ale počkejte, když jsme teda u toho Chebu. Ano. Konečně tady je někdo, a já jsem se k tomu vůbec nedostal, vy jste natočil kolekci videí Zázračné prameny Karlovarského kraje. Fakt víte všechno, no. A já jsem si říkal, konečně nikdo, protože kdokoliv tady byl a řekl něco o Chebu, tak to vždycky bylo něco nežádné. Ale já řekla Špalíček, já řekla Sears, nic, Zima tam byl se Škábem a ještě točil to ve víš, Varech. No? Ve Varech, to... ne v Chebu, co ve víš? Varech. Hele, to je... To ne... Nechtěla si domů? Veronika, to nevadí. Že já vrátila ten lístek. Či já jí vezu, že... No nic. Jakože konečně tady je někdo, kdo má rád, jako, nebo jsem usoudil, že máte rád Karlovarský kraj. Mám tam rád Karlovarský. No. Kam točil? Tohle zrovna bylo opravdu víceméně z lásky pro kamarády. No, tady v Volký honoráře nešlo, Veroniko.
protože to jsou zlatý kamarádi. Jeden z nich z toho štábu je ten, který mu jsem dal tu ledvinu. Ten mě poprosil, takže jsme natočili asi 3 série právě. Mariánský lázně, Františkovi, že jo? Ten, no to ne, no. Jsem s ledvinu netrumfne. Ten, počkejte, já jsem se měl jako úplně jako zbláznit z toho sesu. Tak to zahrajte. Zahrajte název to. Název přírodní rezervace SIS. Teď ještě tam chodil Goethe na SISu. S Ulrikou. S Ulrikou. To byla ta nejmladší, nemyslím. No ano, ta by mohla být vnučka. Ta by mohla být jeho vnučka. Ale teda, já nevím, jestli víte, když jsme u toho Chebu. Že když, dřív, nevážně, dřív, když byly tlačítkový telefony, možná někdo ještě má, tak jak jste měli takový tu T9, která za vás jako psala, složila to slovo, když jste vyťukali, tak víte, co to napsalo, když jste vyťukali Cheb? Já... Bída. Tak spad, zlatej ses. Pak. To je zlatej ses. Pomohl jsem ti trošku teď. Jo, velmi, velmi. A to je fakt pravda. Jo, Veronika teď velmi vstoupila, že příčkej hodnot, ano. No tak jsem gentleman, ne? Dobře, Michale, vy jste nikdy byl v Chebu? Ne. Doporučuji. A kde to je? Takže Veronika je úplně na špici. Ale nevypadalo to, tady se to mě to pořadí jako... Jo? Ne, ale moc krásné město. Založení 1061, zabili nám ta Valčtejna. Vidíte, to jsou věci. 1634, no přesně. Jo. Tam se vraždí. Co s vámi? A kde to je? A jsme zase u té smrti. On vážně se ptá, kde to je. On to myslí úplně vážně. Ne, jako vážně. Blízko Čierné Prýčope. Já jsem z Liptovského Mikuláša, tak já nevím, kde Chep. Když vycházejte z toho, že to je, že ze Slovenska. On je cizinec. Co pak vy víte, kde je Prievidza? No, kde? Na Slovensku. Já jsem imigrant. No. To je tiež lázeňské mesto, Prievidza. Ano. Prievidza, ano. No, na západě Čech. Dál už jenom až. A pak Německo. Hezky. No. A to si udělejte, vidět, je tam krásné divadlo. A my, když právě jsme končili tu Damu, tak jezdil ředitel z Chebu, tam byl nějaký hrozně dobrý a vybíral si herce jako do souboru. Tam hrála třeba i Tereza Kostková. A Valérie Zavadská. No, je to tak? Že Cheb, dobrý divadlo moc. Hezký. A nejzápadnější divadlo v České republice, pište si, ano. To je... Nejzápadnější? Nejzápadnější, ano. Nejzáhadnější. Nejzáhadnější taky. Co s váma vlastně dělá, když se na kamerce objeví takové to červené světlo? Máte tam nějaké jakože... Teď... se mě teď podíval úplně tak jako vyděšeně. Jako co s hercem třeba dělá, nebo ti, kteří natáčí, nebo prostě, ať už třeba v té tváři vytočíte spoustu seriálu, filmu. Co to s tím člověkem udělá, když najednou se řekne to akce? No já vám něco řeknu, když vidíte červený světilku, tak se okamžitě ozve stop, protože to znamená, že se díváte do kamery a to nesmíte jako herec. Že my ho nevidíme, to červený světilko. No a hlavně u kamer filmových nejsou černý světilka, u filmových kamer, u televizních jsou. Když se točí jako televize, ale u filmových kamer nejsou černý světilka. A... No ale když se prostě podíváte a vidíte červený světilko, tak je to stop. Aha, kolikrát tak. Že ta zrovna běží, že jo? Tak do ní bychom se dívat asi neměli. To je pravda. Pokud nejste moderátor. Pokud... A tady nemáme ale říkáte, dobré ráno, vítám vás ve snídani na českém dobrém ránu z Brna. Třeba. A to je dobrý seriál. To je výborný seriál. Schválně, jak byste třeba jmenoval film o vašem životě, kdyby to natočili? Jak by se to mělo jmenovat? Na mě se díváte? To je otázka. Já se totiž bojím na něco zeptat, protože vy pak vždycky hodíte takový výraz jako... Proč se mě na to ptá? Proč mě? Jako kdyby byl nějaký host, nějaký jako... talk show. Ne, jak by se, no, třeba, jak by se Michale, jmenoval? Jak by se třeba jmenoval film o vašem životě, kdyby ho tak někdo... Tak teď jako... se zase dívá na něj, tak já nevím. Já to presmerovávám. Dobře. My to přihazujeme k horkým bramborům. O mém životě by to byl horor, vím žánr, to by bylo horor, na to by se nikdo nedívá. To je tak strašný, co já žiju. Pardon. No to jo, ale jak by se to třeba jako jmenovalo, já nevím, třeba Uklizečka v zoo, nebo jako... Ne, já si myslím, že trošku, možná nejvíc ze všech filmů, co jsem v životě, promiňte, natočila přes 500 filmových a televizních nějakých rolí. Tak shledanou. No. 348, dobře. Ne, asi nejvíc mě, jakoby mýmu životu byl blízký film Spolu, co jsem natočila předloni se Štěpánem Kozubem, vlastně o trošku nemocný lásce matky k dětem,
že Štěpán Kozub hrál syna s autismem a ta matka vlastně tu lásku mezi to zdravé dítě a to nemocné dítě neuměla úplně rovnoměrně rozložit, tak to možná by bylo hodně z mýho života. A i ta, když potom se mě ptal nějaký novinář, jak dlouho jsem jako se připravovala na tuto roli, tak jsem mu řekla, že 40 let, co mám vlastně děti. Ale byla to výborná role, dostala jsi za ní cenu v Londýně. No to jo. No tak asi se líbila. Tak jo, ale já jenom říkám, že to je jako nejvíc z mýho života, protože máme se těch všech dětí, já jsem teda jedno mě... Já Halloween, já můžu, jedno mi umřelo. To je hrozně vtipný, protože... Ne, víte co, tak jako dneska už je to dlouho, ale ne, Pavel Kříž, který je rodák z Brna, já mám fakt ráda Halloween, protože... Víte, jsme k té smrti jsme strašně se jako vlastně neumíme, nebo máme pocit, že v našem životě, když je rok 2023 a máme iPhony a všecko, že vlastně jako už není, vlastně ignorujeme. A on ten Halloween má něco do sebe, i ten svátek zemřelých, protože prostě je to vlastně den, kdy se vzpomíná. Vzpomíná se na to, že ty lidi nějak nám furt v tom srdci žijou. Že prostě jenom proto, že mají jiné skupenství, neznamená, že skončila ta láska, že skončil ten vztah. A myslím, že to všichni máme, že prostě nějaký svoje milí, blízký, prostě, který jsme ztratili, tak si myslím, že je jakoby dobrý si, jako nebát se to říkat, mluvit o tom. Protože to není jako, že to je prostě je to nutný brát jako kus přírody. A to jsem právě chtěla vzpomenout na Pavla Kříže, vlastně rodáka tady z Brna, že když teda mě se stala tahle ta nepříjemná věc, že teda mě ten chlapeček umřel, protože byl nemocnej a já jsem s ním tehdy točila seriál Škola na výsluní. A on, ten Pavel Kříž vlastně, když emigroval do Kanady, tak on tam začal dělat nějakého jako psychoterapeuta. A vlastně, vlastně dělal v hospicu a doprovázel lidi, tenhle ten náš básník, tenhle ta hvězda, tenhle úžasný herec. Pavel Kříž je prostě skvělý herec. A vlastně, jak jako utekl před tím režimem, tak prostě nenašel jinou práci, než vlastně dělat vyprovázeče na smrt. No a já jsem s ním právě točila, když se mi to stalo, a on mi řekl jediný, je to příroda. Tato obyčejná věta mě pomohla tak, že jsem v životě nebrala žádný prášky, nebyla jsem blázinci, nic. A on mi prostě řekl obyčejnou věc, řekl mi, smrt je příroda. A takže vždycky, jemu se teda bohužel taky narodilo mrtvý dítě, ne? Tak my vždycky, když je svátek zemřelých, tak si píšeme SMSky a píšeme si, naši kluci mají svátek. A to je vlastně hrozně hezký. No, prostě takhle se s tím, protože už je to za náma, už to prostě přebolelo, ale tak si vždycky posíláme SMSky, naši kluci mají svátek. Ale já jsem to celý vyprávila a nevím kvůli čemu. To jedno, já navážu. nevím proč, napadně ten herecký for, krátký, jestli ho neznáte, že ten herec prostě nějaký má problémy a jde si pro výsledky k doktorovi a doktor říká, je mi líto, ale... Umřete, máte před sebou tak asi měsíc života. A on říká, takhle, budete žít asi měsíc. A on, jo, a z čeho? Každopádně, mě už jenom zbývá, abych vám moc poděkoval za to, že jste byli mými hosty. A vám děkuju za vaši pozornost. A mými hosty tedy dneska byli Michal Pribilinec, Veronika Žilková a Karel Zima.